A já vás vítám u nového videa a po dlouhé době jsme si koupili FIFA pointy a tím, že můžeme získat hráče z Team of the Year, tak budeme otevřít balíček za 100k coins, neboli 2000 FIFA pointů. Jak vidíte, máme tady už přeplou sestavu bez Young Bubble, kterou skládáme z fanoušky. Takže na naší stránce na FB se můžete zúčastnit a dneska by se měl vybírat už další hráč. Takže já to nebudu zdržovat a my půjdeme otevírat rovnou 100k balíček na 100k. Takže můžeme otevřít jeden a my půjdeme na to. Je tam 24 hráčů a všechny jsou vzácní a zlatý. Takže doufám, že něco padne hodně dobrýho. A my půjdeme na to. Tak pojď. De Rossi. Nani, Diego Lopez. No. Takže žádný extra. Koukám. Čekal jsem lepší. No, nevadí. Takže dáme všechno na přestupovou listinu. Takže tady to nebudem potřebovat. A to teda uložím do klubu zatím. A jdeme na další speciální balíčky. Takže máme tu balíček za 700 FIFA pointů s 30 hráčem a obsahuje mix hráčů a spotřebních předmětů. Takže my jdeme na to. A snad to bude lepší než balíček za 100k. Takže pojď. Pojď. Buffon! Takže padnul nám Buffon. Máme vzácný. A Miller a De Gea. Ještě nám padnul. Takže já kouknu, kolik stojí Buffon. Takže si ho teď přesně pamatuju. A stojí 4000. Nechápu, jak když má 86 hodnocení, jak může stát jenom 4000. Mi nedává rozum prostě. No nevadí. My půjdeme. Tohle dáme na přestupovou. Všechno. A půjdeme na druhý balíček. Plus ještě jeden budeme otevírat. Za 25 000. 24 karet. Takže my jdeme na druhý. A doufáme, že něco padne vzácnýho. By nám to vydělalo pořádně. Takže pojď. Vidíš. A pujo. Suárez! Jo! Luis Suárez. Takže padnul Luis Suárez. Boateng, Vidič a Puyo. Takže to je výborný. Koukneme, kolik stojí, já myslím, že nějak 70 tisíc. Jo, takhle. 60, 63. Výborně, takže to jsem rád, že padnou Suárez. Uložíme vše do klubu teda. Boatenga na přestupovou listinu. My jdeme na poslední balíček. Ne za 25 tisíc, jak jsem zmiňoval, ale za 15 tisíc. A jdeme na něj. Poslední balíček. Doufám, že něco padne.
ještě něco. Takže pojď. Meyer. Musa. Bentner. Niklas Bentner. Takže 2000 mincí. Vysvedem předmět. A že... Takže máme všechno z balíčku, tohle prodáme. Prvně 16 000. A takže ze stoka balíčku nám nic nepadlo, ale balíček 30 kartama nám to vynahradil. Takže dnes budeme vybírat středního ofenzivního záložníka. Takže můžete psát, kterého byste chtěli na středním ofenzivním záložníkovi. A takže a já to sdílím na FB tohle video, plus dám tam i obrázek, takže to budete psát tam pod to. A bude to zase do zítra 20:00 do 8 hodin. Bude se vybírat střední ofenzivní záložník. Takže já se na vás těším u dalšího videa. Dávejte odběry, lajky a přidávejte se na naší FB stránku. Takže se mějte. Čus.